Víš, co to je? Za resolution 908 na 512 rozlišení. To ti jebe. Halo, Teď halo. jebe. Haló? Držu po teď. Halo, halo. Haló? Držu po teď. Já jsem tam byl potichu, takže já to musím dát víc na hlas. Halo, halo. Haló? Držu po teď. Já jsem tam byl potichu, takže já to musím dát víc na hlas. Haló? Haló? Fajn. Haló? Fajn. Haló? Fajn. Haló? Když jako je zdravší krafa šel do kopru, tak jsem si věděla. Když jako je zdravší krafa šel do kopru, tak jsem si věděla. The fascists can be beaten. It's in our hands. To je ohněné, to je asi. Haló? A kde streamuješ? Pošli mi odkaz nějaké tu čočeku. To je ohněné. No, na Twitchi to třeba s českým. Haló? A kde streamuješ? Pošli mi odkaz nějaké tu čočeku. To je ohněné. No, na Twitchi to třeba s českým. Haló? Hlavně, že tam máš reklamy, vole. A kde streamuješ? Pošli mi odkaz nějaké tu čočeku. Ty vole, ty jsi sellout. Haló? Já hlavně, že tam máš reklamy. Kdyby jsi to vyplacený, vole, tak máš to 200 dolarů. Ty vole, ty jsi sellout. Haló? Hlavně, že tam máš reklamy. Kdyby jsi to vyplacený, vole, tak máš to 200 dolarů. Ty vole, ty máš to nějak double. Mám? Já jsem totiž puštěný stream na streamu a ze streamu. Třikrát, vole. Tak to je výborný, vole. Ne, teď už ne, jako teď jsem to stopl, že jo. Ale chci zkusit to nahlouko. A kde jsi singláč a pak uvidíš? Já, mně stačí menu. Ale já nevidím hru.
No, protože ještě ve hře nejsem. Možná proto. Jaj. Jaj. To rozlišení mě celkem jmenu, jako. Co mi to ukázalo, jako. Kde to je? Je video stáv, kolik? Výstupní škálové rozlišení, co to je? Co to znamená? Proč je to nejmenší? Pojď, já to stopnu. No. Tak já to zkusím, jo? Já mu pošlu tvůj stream. To jsem ti posílal stream, ty blbče. Jo, tam, ne, říkám, že tam mám pušený. Jo, ok. Teď jsem třeba ve hře. No, nevidím. No to za chvilku bys měl vidět. Nějaký delay, že jo? Tam byla přeci ta klávesa na to, že... Máš to jakoby v okýnku malém. Fakt? Můžeš to roztáhnout, no. Mám to v malém okýnku, jo. Jo. A jo? Lol. Dobrý, jo. Tak to je to NHL-ka vyprcaný, ale... Čekej. To musíš roztahovat, vole, jo. No, roztáhnu. Pravidla, možnosti, pravidla, na nastavení, zobrazení. Ty dostanu v tom OBSku. No jo, počkej. Ty jdeš 800x600? Tam je, vole, tam je jinak malý, že jo, jiný. Tam je 1024? Ne? No. No a to je... A tam stejnou. No. What the fuck? What the fuck? Počkej. Cože bylo to druhý? Co? Co bylo to druhý? To druhý, jaký druhý? Zobrazení. No zobrazení, ale to je na piču, že jo? To nedostáhne. To je rozmazanost, ale to musí dostáhnout na obrázku. Ty blbče, já to vím. No jo, roztáhnu, vole, no, takhle, píčo. Máme v okýnku. Čum, vole. Ty. Dobrý, ne? Ty kokot, no, jasný. No, jak jinak, vole? Roztáhni to tam, tam máš, vole, přizpůsobení monitoru, ne? Na to klikneš v OBSku. Píči. Tam máš pozicování, vole, a přizpůsobit obrazovce. ABSku. No tak vidíš, tak drž píču. No. Já ji držím, ale jako to bym hrál. No, už to je, no. No. Je, teď je tam nějaký okýnko. Ty vole. Jo, zapni hru, ať to vidím jak kytel, tak jo, tak jo, tak jo, tak jo. Aspoň single. Joe Louis Arena in Detroit, Michigan. Now I'm Jim Houston with Craig Simpson. We've got a great matchup for you tonight between the Detroit Red Wings and the Pittsburgh Penguins. Okay, Malkin. Seká se to. Seká? Jo, já už jsem se lék. Říkám, neseká. No jasný, jo.
Říkám, že jsem celý puš. Na pohodu. Dobrý. Já myslím, že můžem dát online, vole. Okej, okay. No sice to je taky na hovno. Jakože to není úplně na celou obrazovku, ale u NHL si asi těžko pomůžu, no. Jako jde to roztáhnout, ale nebychom to toho tak. No. Takhle to nechám, vole. Co s tím budu jebat? A nevidím menu. Brze jsem na ploše. Do menu jsem ještě jakoby nestačil vjet. Jo, tak. Pusíme to amači nebo jdem na veřejce? Na veřejce. Všechno to je. Snad jo. Vale. Nebudu ale koukat na chaty. Vaše internetní adresa. Vaše IP adresa. Prázdná, vole. Co? To je nejlepší. Vaše IP adresa. Prázdná. Kde? V NHL-ku. A ty nejsi vlastně v tom? No. Já jsem to zase, víš, šel na plochu dřív, než se stačili ukázat ty. Jo. No. Tak můžeme jíst? No, můžu ty. Tak jdem. Ty vole, to je prdel, vole. Pak je streamer po 100 letech, vole. Nitra? Bereš si ne. Nitru, jo? Nebudu brát nitru, vole, ale... Stejně ti tvoji žebráci nedají. Jako to vím, že mi nedají nic, vole, ale... Ne, to není, to nejsou žebráci, ty jsi žebrák. Ticho. Ty. Cože? Taky tě mám rád. We're here at the Pepsi Center in Denver, Colorado. Jsme si taky mohli vzít ale dres jiný. No, jestli to chceš to. Už pozdě. Píči. Ne, fuck. Almost ready to drop. Tam padá. No, můžem. On padá, vole. Ok, jedem. Ale... Op, a jedem. A puck for an exciting matchup between the Colorado Avalanche and the Buffalo Sabres. A one-on-one battle. Now he moves it to center. Take it out. Shoots the puck. Blocked. And the Sabres take possession. Gathering speed, they gain the blue line on the attack. It's 2-on-1! Fired it from the slot! Proč neskusíš si toho Varlamova? It's 2-on-1! From the blue line, long shot! Jeden. Cože? Já pak vyskoučím, já pak vyskoučím. It's a 1-on-1 battle! He's in alone! One-timer! Scores! What a quick start! Tak bude hned, vole. Že, vole. Dohrál? Buffalo knows that it's never too early to get ahead. And what a great start they've made. Connecting on a quick goal will always give your confidence a boost. Fires it! That's blocked and didn't get through. One-timed it! Buffalo will get a chance to move up. Over center. It's 2-on-1! He shoots deep! Glove save by Varlamov! In front. Fuck. Delayed call. Burgund. He gets called for cross-checking. Buffalo is about to go to work on its first power play of the game. Let's see if they can cash in. You want to establish a good power play early, even if you don't score. He scores, and it's 2-0. Jeff Skinner. Boards and that hurts. Shot on the right.
Jako tohle mi, jestli mi budou hrát celý turné, vole, tak mi to volali fakt. Já nepostoupím. No, vole, ale... To je píčka. Jo, se hraje. Musím ještě stlumit zvuk ze hry. Je trošku... Nesahlas. Jakob. Parlamov out of his net to play the puck. It's man against man. It's turned over in the neutral zone. He has his pocket picked. Shoots the puck. Hey Jakob. Stepanov. Another stop. Buffalo grabs it. Goaltender's out to play the puck. Here come the Avalanche. They're having a terrific attack. Colorado is 0 for 1 with a man advantage as the penalty expires. The puck is turned over. That game's 2-on-1. Shoots! That's stopped and he hangs on for a face-off. Ciao, ciao. About to drop the puck. Počkej, já stlumím tuto. Stlumím to NHL-ko. Ve směšovači. Tak na polovic. No a connection. Ne. Ne, já jsem si to neuvědomil. No tak znova. Já jsem si to neuvědomil. Vůbec. Piči. No, go, dělej, blbečku. Profesor, já jim streamer. Dělej. Level 3000. Dělej, nikdo se tě nezeptal. No, kde je? Kde je to Buffalo? No, no, Calgary si nebereš. Haló? Ty druhý si vezmi, jo? No. Ne. Ne. No. We're here at the Pepsi Center in Denver. Pepsi Center. To je streamer, bo. Colorado. Welcome game. Jim Houston with Craig Simpson. We're almost ready to drop the puck for an exciting matchup between the Colorado Avalanche and the Buffalo Sabres. Over center. Picked up by Colorado. Už náhodě. Už je lepší to NHL jako ten zvuk, není to tak nahlas. Jestli tam seš furt. Ježišmarjo, oni se navzájem nevykladují. Reinhardt! Buffalo grabbed it. Já se jsem zostudit na stream. Pojď. Offside, Buffalo. No. Se zostudíš taky tak. Jo. No ty? Face-off goes to the Sabres. Tak přestal upadat, ne? Jako teď. Taken by Colorado. To je debil. Yes! Tak brzo, no tak stop už. To už je moc na tebe.
To je díl, já si prdel, vole. Počkej, já si potřebuji něco nastavit. Connection, vole. Johnson to Wilson, and he moves the puck into the neutral zone. To Wilson, he steals the pass. Weak shot. He has his pocket. No, věc to obsahuje, ne? Vůbec neví. Já už mám ale mít dva góly jako dávno. Ne. Ty nemáš mít žádnej, mimochodem. Ne, ne. Icing. Jo, promiň. No, máš zač. A dost. To vypadá, že jsi lepší. Mackie McDonald, nebo co říkal. McDonald, ty. Now that shot had goal written all over it, but he kept it out. When he's on his game, he's hard to beat. No? Tak tohle musí být gól. To cože? Já vím. Náhodák, no. Musí být gól už. Pojď. To je typ. Ale no tak. Já to jsou pěnávky jak z prdele. Niu, niu. Ty jsi hajzl. Jo, jo. Well, we haven't seen the power play yet tonight, but we know they're gonna be a handful. They've got great skill in that. No jo, Berglund, to bude gol. Nebo taky ne, no. No žádný takový, to bude gol. To nebyl Berglund. Ne. To si děláš srandu, ne? Ty ti najednou bude chytat? Když je stream? No, celsně, blbečku, dvě srdí. Jaj. 10-7, no. Výbor dál. Krása. No jo, byl jsi tam, čekal jsi tam, no. No, to bylo jen tak, tak. Jedeme, hoši, chceš? Já jsem to neoznačil, sorry. No, to to nebylo schválně, mě se to nestělo označit. To bylo dneska určitě, vy to je jasný. Ale no tak, už. A teď gol. Tak si děláš srandu. Ty jsi chud. A ne, jako to si děláš. No, woman, no krem. Hajzle. Ty vole, mě zdržuj.
Já bych rád dal gola, jo? No, hihihihi, počkej, vole, na konci zápasu. Vidíme do videa, hihihihi. Berglund? Ježiši! A dost už. Jedu si pro gol. To je kokot. Co jsi dělal? To, co jsi mu tam napálil, jako. Takový loket, jo. Sobotku usmrtil malé. A dost už, už mě to nebaví. Já jsem tady o to, abych střelil góly. Jako ten... Tohle nemohlo být, byl moc daleko. Hanvik. Hele, Berglund. Teď musí. No co, co si děláš, srandu? Jo, tak vidou kličky, jo. No, šíry, gol. Mě to vážně nebaví. Už je to vážně nebaví. Šest jedna, osm jedna. A teď nedám ani. Za boha gol. No. Hurá. Já už jsem to tak netlaku, že to nešlo, no. To je ono. Tam už ti lítal tlak všema dírama. Jak to bylo moc. Já chtěl druhý monitor, kurva. Ale no tak. Donate na nový monitor. A PayPal. No, ale. Jumped on by Colorado. He picks off the puck. Just one man to beat. Shoots the puck. Pass up to Hunwick. It's two on one. One timer. Teď to bude gol, kámo. Ha. Rozmus. Hajzle. Já ti dám, že se mi budeš smát, ha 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 ha, no. Avalanche take possession. We're down to 2 minutes to go in this second period. One time shot. No jo, někdo jde ven. A delayed penalty call against Colorado. He gets called for tripping. Buffalo is 2 for 6, and now they'll get their 7th power play of the game. The shots are 24-13 for Buffalo. Shot! He misses! Ne, ono to neprošlo. To by byl ještě jeden do šatny. 25-13, vy to začni střílet, děkuju. 30 střel, jeden gol. A teď, když bude mít goly, tak nebude mít zase střely pro změnu. To je fakt super. A ti došli slova, čeče. He's all by himself. He shoots.
To jsem fakt chtěl. Wait. Co? Nic. Haló. Dobrý, tak. Podeš. Ty neblázni. Co to, kam to střílel? Ježiši. Buffalo had a strong effort on the power play despite failing to find the back of the net. It's 2-on-1. Rifles a shot. Another shot. He scores. And it's a third-period lead. That. Wilson. It's 2-on-1. Quick shot. Grabbed by Colorado. And the play offside. Is offside. Pa-ra-pa-pa-pa-ra-pa-pa. Faceoff goes to the Avalanche. Colorado gobbles it up. Fires it hard. Šobotka, šobotka. Shoots the puck. It's jumped on by Sobotka. Quickly another shot. Shoots. Tam padají v brankovišti jak kuželky. No. Ten pro změnu máchá. Ten pro změnu nedrží bránu. Každý je v něčem speciální. Víš to prosím tě, co sdělal, že jsi proti mně nešel vůbec obráncem. Hattrick Skinner, sleduj. Here comes the Avalanche quickly out of their own zone. It's 2-on-1. Shoots it. Hello, Berglund. Nee. He stopped that too. Ne. Od Landeskog. Myslíš Landeskog. To není kok, jo? To není kok. Kok. Corralled by Colorado. He knocks the puck away. Ale he's getting called for tripping. Vyrovnat. No to jo. Na výši. Nasrat. Buro. Ne. A. Ježiš, to jsou přehrávky. Nádherný. Ty člověk posral. Yeah. Hele, Berglund. Buffalo now up by 2. 4-2, 4-2, 4-2, rytím důru. Ve třech hrajou, že jo? Mazej si sednout. Ty faulíři. Ja! Co si dáváš za góly, vole? Jojo, to máš za to chachachá, vole, chachachá, no. A jdeš ven? Nebo nepůjdeš? Já tě mám gola, co ty na to? Tak nepůjdeš. To je pičovina. Jako? Víte, to je zase ta karma, víš? Ty se sněješ.
Ty se mě směješ. Já tě mám karma, vole. Karma je zdarma. Já ti dám taky, vole. Co mi dáš, Vito, co mi dáš? Nic. Já bych nechtěl potkat, vole. Proč? To je malej prst, vole. No, prosím tě. Dokud se nepostavíš na nohy, tak nebudeš vyšší. To říkáš závodník, já tady už máš letě zimáky, vole. Já mám přes Litvo napouknuté, vole, to jsou celoročáky. Teď to musí svou klouzat, ne? Teď to musí klouzat, tam nemáš ty, ne? Žádný. Drávky. Drátky tam nemám, no, vole. Řetězy, píčo. Ne, to mě vyklo. Píčo, teď mi nemáme auto, vole, se zvědavě, jak to dostanu do Felicie, vole. 47-16. Já se nest... Za píču. Za píču to. Jo. Dáme asi ten poslední, ne? No to každopádně. A ten čulín se ti stejně nebudlo, ale... Jakej? No, ten ven co, ne? Tak já jsem mu řekl, že nedáme. Jsem odmít. Jo, takhle to musíš dát ty slabší nejdřív, vole. On je slabší. Teda měl by bejt. Jako když mě porazil, vole, tak nevím, no. No, zase to zase není tak těžký. No jo. Tebe porazit. Říkám ticho, jo, já jsem neměl den. Ty jsi neměl den? Pozor. On neměl den? On neměl den? Ten kluk. Jako přijde za chvíli Herman, no, tak uvidíme, vole, nechce se mi po další debaku dostat další debaku. Co, tak ho poraž. Ten kluk. Jako přijde za chvíli Herman, no, tak uvidíme, vole, nechce se mi hned podat. Wait, já dám ještě do skupiny, jestli se někdo chce podívat. Co? Jo. Kdybyste někdo neviděl, tak já streamuju, vole. Tak já to říkám pořád, vole. Co? Co jako, co dávaj do skupiny? Ty streamuješ? Jo, takhle, vole. Tak, tak. To je správně. Jedeme, hoši, jazbe. Multitasking ještě. Co? Multitasking with the stream. Ty vole. Fuck. A tam bych se musel založit účet. Nechce. Jedem. No, jedem, to je jasný. Čeká jenom na tebe. Možná. Čekání na bordel. Čekání na bordel, na parky. Jedem. No čekání na parky, počkej. Jako, co mi tam ohříváte parky? Parky se ohřívají ještě. Jako my už máme ohřátý parky, my čekáme jenom na soupeře, vole. Soupeři už jdou k bráně. Go.
No. Co to jako? Jsem unavený jako no, ty z čeho, viď? No, tyos. Začnem čas spát 9 ráno a vstávám ve 3. Vy, toto je problém, ty vogo. Já šel spát ve 2 a stál jsem 7. Tak ty vole, a takhle máš ještě další 3 dny? V pátek, sobotu a v neděli a teď taky v pondělí. Nespal jsem díl jak 5 hodin. Jenom, že ty chodíš do práce, že jo? No to právě, to je to no, horší. Já no? Válím. No? Ale... Ale ty jsi unavenkanej, no. Chudinko. Jako já, no. Ty jsi unavenej, Vítek je unavenej. No. Ne. Druhý. A tak si jeven, si se nepřehodl. No, Vítěnek je unavenej. Tak vole, jak... Coca-Cola Light. Tam vole. No. Nic. Tak kdo tam psal pičovinu. Coca-Cola Light, to je jako když napíšeš, že by to je dobrý. Kdo napíše, že by to je dobrý? Nikdo. Kde? Nikdo právě, o to jde. Porazím a budu mi říkat, že jsem dobrý. No jo, to je schválně, tak jo. Beru ti za slovo. Tak ale teď jo, další zápas už nemáme. Já jsem rád, že nemám vrtu. Toho Varlamova si ještě neskoušel. Jebu nějaký vadla tam. Tak jo. Uvidíme, za chvilku to můžu říkat. Dobře. Teď tak to, no nevím, aby se to nevrátilo teď. Rádi. Jdem. No. Vince is capable of. If they're gonna win this game, that's how they'll do it. No. Tak to by bylo pro začátek. Taková rozehřívačka, jenom taková je. Lehká. Na chuť. Na chuť, vole, já ti netrfím ani bránu, vole, na chuť. Tak, vole. Uhni. Opa. Now he's over the blue line on the attack. Fuck. No jasně, simulant. Já mám našel Aliza Adamčíka, vole. No to... Tak když bys mu to mohli zahrát líp. Tak Karel, vole. Zde tady. Hedman na napadu jedný jde, co? Hedman na napadu jedný jde, to nemám nastudovaný tak kolik jeho hlas. Jo. Stefanov. Jako ten button, vole. O. Tak, Berglund, 2-0. Cole? Co? Cole? Jako já nevím, vole. Co nevíš? No, co mi těžce nepovedlo. Ale ano! Ale ne! Ale, no a tady ho máš. Ne. Hele, aj chlej! La. A ref indicates a delayed call against Colorado. He gets called for interference. Buffalo has converted once already and they're getting another power play chance here. He gets stapled. Buffalo takes possession. One times it from the slot. Yeah, ježišmanko, této situace. Turned over in the neutral zone. A tu.
Alalala. The puck is about to be dropped. Faceoff goes to the Avalanche. Rips it. Another stop. Awesome save. Jumped on by Buffalo. Here come the Avalanche with a real urgency in their attack. Tak, začínám hrát. Now he moves it into the attacking zone. Varlamov made the big glove save. He knocks the puck out of the net. No, řekl bych. Smůla, že to zjistíš. Škoda, že to zjistíš až ve čtvrtém zápase. Škoda, že jako... Co? To je náš úděl. Ježiš mankoté, bože, to je postižák. Tam to zakopni. Proč to jsou takový žebráci? Proč to jsou takový žebráci? Velká tuba polu. By Colorado. They gain the blue line on the attack. The shots are 10-5 for Colorado. Šubotka. Jednou 1-0, to je nějaký pět střel. Cože? Proč? Helen. Jak je to možný? Je to jak je to možný? Řekni mi to, jak je to možný? Vy to, ty si dal zatím jenom 4 góly. Napravíš to? Ježišmarja. Já jsem takovou tu rychlovitou kličku. Jo. Hele, nechytí, jo. Ježišmanko, té. Baky. Ty lemple. Natáhni mu. Přežu. Ne, nebude. Ten button vole mě sere. Tak ale mě už vedla moc. Ty žebrán. No, durážka. Ne, vole, nebude. Už píču. Se mi budeš smát? Ty se mi budeš smát, jo. Ty se mi budeš smát, jo, budeš. Pěkně Hrdko. Hrdko a Berglund. A resu. Hrdko a Berglund, ale Berglund teď nějak nedává. A ještě je Sobotka. On je tam Kárez. Fuck. Mám jebe. Budeš u historického zrodu jak Pala Zimbakyho, ale. Sorry. Kde Thompson? Kde Thompson? Thompson, Thompson zahřívá lavičku v hledišti asi. Myslím. Neboj, proti tobě tam půjde, neboj se, toho se neboj. Naschvál proti tobě ho tam dám. To je dement, to Varle. Tete bůl. Tak, Šíry, tak tady musí být Berglund, ne někde. Ne, to je třetí Šíry, ne. Tamhle, už tam jel Berglund. Tady je Berglund. Zem. Tady je Berglund. Saw an opportunity to take advantage of the extra man, and he did it.
Buffalo wasn't happy with a tie game. Well, you can see they really want the win. And that determination is carrying over to their play on the ice. One timed it, and he whistled it wide of the net. Varlamov stabs at it. Shoots, that stop. He freezes the puck. They're getting ready for the faceoff. Faceoff goes to the Avalanche. The ref indicates a delayed call. Yeah, no one. It's 2-on-1. Blasted. He gets called for tripping. Colorado will get a second chance on the power play here. The Avalanche win yet another faceoff. Blast one right on. At center. He scores! Jack Eichel! Again. Jumped on by Berglund. Není backhand jako backhand. He's getting called for tripping. Tak Ares, ale to je střílený mezi. This game should open up. Well, look for some longer passes and more odd man rushes. The tempo of this game could really pick up. Busted right on. Breaking in towards the net. He's only got one to beat. Yeah. Buffalo. There you go. Another shot. Big save by Varlamov. It's a one-on-one battle. Delayed penalty. So just simulanti. Colorado has to make good on their advantage. This will be a great chance for a big goal. To Johnson. Big shot. Sabres take possession. Podle mě vy to vyhraje. Haha. Podle ne, no. To je jasný. Kurs na Vita, že si, kdyby si teď sadil na Vita, tak je kurs 1. A na mě, že vyhraju, je 10. Vždycky na to nejlepší je nejvíc. No, však já vím. Že ty jste jako favorit, jo. Tam by jste právě všechny pěkný prachy, jo. Now the shots on goal are even at 18. No co, tak krásně si najížděl obránce. No, ty jsi tak krásně najížděl. No. Hele, už jsem tě dorovnal. Je, to se zase vylepšíš hrdkový průměr. Úspěšnost. Já kurvím ještě. Jo. Jo, pokračuj s tím kurvením takhle. Eichel! Neříkám nic, ano. To už bych ho radši hodil na Británii. Můžeme se. Jo, jo, jasně. Ty peníze. Že vyhraju mu se, jo? To nejde radši, to bude větší pravděpodobnost, než že vy to vyhraje. Hele, Berglund, koukej. Tak teď ne, no. Ale Berglund, koukej, čo? Puzerant, vole, čo? A jeb ho, vole. Jeb ho, vole. Patrnic. A Button vychytá všechno. Button. Action Button, vole. No. A tohle je Action Hutton. Ne, vole, běžte se fakt vysrát. Myslím tě, kolik? Co? Kolik dáme za rezignaci v tomhle poháru? Díky. Bana na život. Ne! To bylo brusný. To jsi měl nechat ten ten replay. To bylo brusný. Ne, Chuck Norris. Ach jo. Yeah. A tak jako stejně se tě moc tolik neskurví. Měl by se vylepšit, co? Pokud bude mít aspoň 94%, tak se mi vylepší.
Pak až budu mít aspoň 94% na cenu, to lepší. Koupený. Vyřadíme Hermana, vole, vyřadíme Káju, vole. No, ty jsi štípálek. Ty jsi měl dneska nějakou kašičku. Štipnou. Tak Hermana vyřadím, že jo? Jo. No. Co věříš teda? To není tak cená, ale dobrý. Ještě, že mám ten záznam. Já to všem pustím, až Herman postoupí. Já Hermana, no. Já hru na řadě, on není tak dobrý. Já hru na řadě, on není tak dobrý. Karel, jestli se mu neposadá net, tak to bude dobrý, bo. Jsi se rozhodl, že nebudeš rád. Jo, no, Ares taky píše, že to hezky dokopl tam. Říkám, jasný gol v Rusty. Neměl vůbec platit. Děti moji rádi, děti moji se rádi, že vůbec se co dají, ale. Ty nesli jsi na fotbale, kamaráde. Máš za první záznamy? Aha. Tak to vymaš díky. No, smažu. Nevím, já půjde, to je bráno, to je špatný, vole. Ne. Čekám na Hermana. Po Karla Vyváre by měli snad Pardubice porazit, ne? Pardubice? Nevím. Tam nezáleží na týmu, ale na trenérovi. Tak trenér je psychicky v pohodě, ale... Trenér Baru, myslím. Já bych moc neřek. Já bych spíš řekl, že pod práškama z Bohnic. Práškama budu, no, protože mě bolí huba, co mám. Já bych ten záznam připnul do skupiny. No, přesně tak, Ares. Co? Že by ten, Ares, že by ten záznam prej připnul do skupiny. Aby se chtěli všichni, co jsi vyplodil. Ne, to fakt nezvedenujte. Outstart the avalanche. Fired it from the point. No, my tě aspoň 6, ne? 5 jsme nedali, to je málo. Aspoň 6. Colorado has yet to score on 4 power plays, so they get their 5th chance right here. Backhanded shot from the point. Berglund. Berglund. Ne. On dal 3, to je jeho životní maximum. Sopotka. Život. Zbytečný už. Není nic zbytečný, já tě mám 6 ještě. Ne. Tak. Ty bude na druhé straně krásně. Doufám, že Berglund půjde na buly. Ne, bude do prdele. Nic moc. Ale ty? Jo, taky dík. Tanky Dankeschön. Ares, nechceš si se mnou dát? Kdybych tě jako rozdrtil, víš třeba. Kdybys byl další na řadě.
ten má 93-14, ach jo. Tap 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 tap. Are, are, are. Přijď za náma na tyšu. Tyšu. Jaha. Ari je náma. Tuts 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 tuts. Krátká pauza. Já čekám. Joined channel. Už je tu. Hello. Nazdar, žijde. Já nejsem bohatý. Já taky ne. Čo ty tu asi avkuje celý den, že? Jo. Dobrý. Má nový rekord, vole.
Ne, ale minule tady byl jeden den, úplně. Jeden den a byl jsem 15 hodin. V pohodě. Já znám typka, který dostal ban za to, že dva dny avkoval v jedné růmce. Na TS-ku. Doufám, že tam bude ten Thompson. Bucky. Jo. Jo. A čekám na Hermana nebo na Kaju, vole. Herman má teďka přijít, vole. Nevím, jestli stejné dneska bude NHL zároveň. Fakt nevím. Asi dám jenom jeden. Jenom. Tak pak přijde Karel. No, měl by přijít. Tak zase napíšu, no tak já přijdu v 9 a pak přijdu v 10 a pak se mi posadou na počítači. Ani pak nepřijdu. To je sranda, že tě uslyší. 25, 61, 50, 121? Jo. Počkej, že se podívám tak, na tak to. Tak mi to je jedno. Na sere. Roster, edit lines. Že mám? Ty trojí, že? Co? Ježiš, ty máš ty... Aha, Tak... Co? Kde dát si juk? Dát si juk? No, já tu chci dát si juka. Co máš mluví? Chtít můžeš, to je jediný, co můžeš. Můžeš chtít. Proč tam není? No protože už, vole, nehraje v NHL. A mohl by. No. No jasný, vole. Chudák, vole, ukončí kariéru, ale přesto by mohl hrát, vole. On už končil kariéru. Ne. Hra za Petr. Říkám, za co hraje? Za Petrohrad. Ne za Zenit. Jede se nemá. Tak to počkej, já se to musím jít dát. Já jsem ready. Udav, ty jsi ready, ty jsi ready. Ale jo, ne. Zprávy jsem VIP. Doufám, že tam bude mega záznam z toho zápasu. Bude tam záznam. Bude tam záznam jen z toho mýho, vole. I z toho kopnutýho gólu. Šoupisky? Pravý drady? Místo toho, ty vole, počkej, musím se podívat do statistik na web, kde je nejhorší. Je pěkný, že hlasuješ, pořádně si prohlídni skupinu. What? No. Hlasoval Funkyťa, ale aby odpověděl na to, v čem ho Karel označoval, to ne. Fak šašek. Kdo? Adam. Adam. Ale štve mě. Protože kvůli něho musím rád s Karlem. Kdybych s ním odehrál NHL-ko, získal 2 body, tak si pěkně zahraju 2 série s Chontym. Řekni, až budeš ready. 2 série s Chontym to dáš, jo. Jako s Kal... No, budeš hrát Kal... No, no, paráda. To. No, mě čeká Karel v Elohero, to bude bomba. I kdybych postoupil v obojím, tak potkám dvakrát Hermana. Pravděpodobně. No, když já postoupím přes Hermana, jdeš na mě. Cože? Počkej. Není píču. Počkej. V LH půjdu asi na Bakyho, když to tak vypadá. No to bys nejdřív musel vyhrát. Kde je poslední v extralize? Ty. Já. Ty? Nejseš, no, ne. Ale myslím, že jo. Ty ne. Ne, ne, čo ty ne. Počkat, LH. LH je Venca. Venca.
No jo, Fenhal mě nezajímá, Vence. Vence je v playoff, je? Já nevím teď, já jsem se do toho úplně zamotal. Vence je poslední, no. Oh, to je jedno. Okay. No však jo, jsem se koukal na asi místo, koho mám dát. Toho Šaška, tam s novýho. Místo Pominvajla. Bokokoroko. Kokot. Tage. Pekně. 26-7. Co? No to, ty tvoje zápasy. je tam ta 4-0, no. No, nádhera. Já si myslím, že... Co jí chci přát? Haló? Co? Go, go. Ještě ne. Go. Dělej, čekám na tebe furt. Pittsburgh. Pittsburgh. Nech ty overly ještě. To mě zajímá. No? Hercko, no. Ty taky hrdka. Jo? Haló? Haló? Ty se snažil do zápasu? No. Aha. Jo. Mě spadla hra, víš, totiž. Haló. To je smůla. Tak wait. Zase zdržuješ, ty jo? Kurva. No, hrál jsem s Vítem a ještě jenom špatně už. Otevřu si okno. Jo. Tak co? Kouknu na soupisky, jestli se to... Dobrý. Go? Kam? Co mi zbrojil, že? Dobrý. HSBC Arena in Buffalo, New York. Necháme, jo. I'm Jim Houston with Craig Simpson welcoming you. 18-16. Cože? Už tam bylo 18-16 na té kostce. This one's about effort. You've got two solid hockey clubs going head to head that can ice four quality lines. The winner here will be the team with the most energy. Well, that's all it is. Hard work and winning the little battles along the boards. Hrdko! Mám těžšího brankáře. To ještě si vyhrál. Proto má vyšší overall. Tako. Tak pojď. Lojzíku. Alright, now let's get down to center ice for the opening face-off. The face-off goes to Detroit. Roneček. Pěkně. A jedem. Počkej, proč tam máš Hronka? Ko? Hronka. Kde byl? Jo, Hronka vlastně, o Šuláka tam nebyl. No, o Šuláka si mě ukradl. Mám tři obránce s nula bodama. Já bude hlavu, ty jo. Troy jumps on it. Green. A. Uvary se vykřice. Tak já vykřice. Tebe. Detroit is not
waiting for anybody. These guys know if you want to win, there's no time like the present. So why wait? Šírené střílí, tam vůbec nedává góly. Mě byl nejproduktivnější v Pittsburghu. Jo. Ještě byl. Trigran lund. Trigran lund. They come to center. He's in alone. It's 2-on-1. He scores. Thompson. Wanted to take any shot. Jaký kon? Thompson let pro něj gól. Jak Thompson? Halo. Thompson měl bod? Tak bot, nemá gol. To ne. Tak. Tak ti ho má dát? Klidně. Jestli trhý bránu, tak jo. A to jsou jiný specialisti. McDonald takes possession of the puck. McDonald goes offside and the play is stopped. The ref is signaling for the faceoff. The faceoff goes to Buffalo. Shoots it quickly. Má lepší střelu, to není fér, ten Thompson. Určitě. Nemá. Má. Ty vylepšil. Chválně. Ne, ne, ne. Ne, ne, ne. Snaps the shot. That stop. Delayed call. He gets called for tripping. On byl otřesený z toho pádu. No, no, zřejmě, jo. Detroit is about to go on the power play for the first time in this game. Jim, they've got some good finishers in their lineup, but they like to keep it simple. Point shots with lots of traffic in front. Outstart the Red Wings. It's 2-on-1. Now he passes the puck to Pěkně. Zám Vaněk zblokoval. Vanek? No, ten mu. He knocks the puck away with a poke. Thomas Vanek. It's 2-on-1. He intercepted it. Goaltender's out to play the puck. Nick. Tam nebylo komu přihrát. No, trochu do boxu. Taken by Detroit. Ne. He's only got one to beat. Shoots the puck from the right. Daj malé. A skina. Skina. To je pičurna. Dva takový léhy. Nepříjem, že? Jo. Tě jeden. Třeba kopnutý. Jako ten puk by tam se nedojel, ale popostrčil. Ale popostrčil, no. Co ty víš, třeba by se náhodně objevil v jeho lapačce. Tak to občas je. To je vymešné. Šprž nedorazil. Mladý no. Tak nedorazí. To je simulant. Nebreč. He's getting called for tripping. Simulanti vládnou světu. Buffalo is trailing 2-1 as we start the second period. The puck is about to be dropped. Ve čtyřech. Ve čtyřech. Dáme góla ve čtyřech. Ve čtyřech. Ve čtyřech. Ve čtyřech. One timer. Hit the man in front of the net. Blocked. It didn't get through. Great poke check. Ne, ne, ne. Ustý, kerem.
Buffalo will get a chance to move up. Shoots the puck. Pokud se na Aresa, víte, jak se to hraje. Here come the Sabres, starting the second. Já chilu před zápasem. Ježiš, proč to neprošlo? Protože může. To neprojde. They're getting ready for the face-off. Face-off goes to the Red Wings. Ježišmarja, jdi do prdele už, hej. Naprosto skurveně stejný tři góly. A nepokryješ to. Když to nestíhám, tak to nepokryju, jo? Pěkně rozhodčí. Jo, táhni bzdem. Co? Okay. On the power play tonight, and they'll get another chance again here. They can't keep giving this team chances. Ne, a deš. Co si tady zkoušíš? Ty jsi čurák, beru bunde, ty vole. A vy proti komu hraje totiž? No. Takže jak má hrát? Tak uvidíme teď. To bylo lepší. Breakaway! Fired it! Hutko made the huge save! Shoots it! A dost. There's it! It's two on one! Shoots the puck! Hits the post! Tak správně. Ach jo. Obehral jsem se tak. Detroit is now 2 for 3 on the power play as the penalty expires. Take it out. Now he's moved it into the attacking zone. Shoots the puck from the slot. Alone against the goalie, stone cold by Hutko. He's getting called for tripping. Ten vyskočil hezky, ty vole. Co si mluví? Ten vyskočil jak svin. Tady jde ven, jde asistický. Jo. Vesista. No. Určitě to je nelegální. Imigrant. Buffalo beats out the icing call. He has his pocket pick. Fires it from the right. Detroit takes control. Thompson and Oslabin, you make a potish. Hutko made the save. Yeah. Thompson, poch. A one-on-one back. Blistering shot. What? Thompson. Detroit moves to the center. By himself, blasts it on net from the point. No. Táhni ven! Hoši. Jednou, prosím. Ne, co dělá? Hraje. Hej, ty vole, můžu začít hrát něco. No. Ne. Co? Tu prdčo, já se na to už sedu. Ty mu to ukradl, ty jo. Jeď. Ty čekáš na co, Girgensons? No, tyž vypracenej. Mhm. Detroit has it. Oh, off the crossbar. Play ends as the puck is shot into the crowd. I am Dichke.
What really impresses me about this guy is how quick he gets across the crease. Well, he likes to stand tall in there, and that makes it easy to get post to post. Offside, Detroit. Ref is signaling for the faceoff. Shots are 20 to 14 for Detroit. And there's the horn to end the second. 3-1's the score as we head to the break. Strategie? No, ne, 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 ne. Žádné takové. Žádné podvody. Tak. About to drop the puck. Faceoff goes to the Sabres at center. They're in over the blue line on the attack. Pěkně se to zamusal. Aha, to je. Taken by Buffalo. Nečurák. Jo. It's one on one. Shoots it quickly. Just missed the net. Hunwick. Just one man to be. Shoots it. Cronwall. Kretén. Ten Howard. Ty píčo už ale. To je bez komentáře, vole. They need a quick goal here if they want to get back into this one. Big save by Hutko. It's 2-on-1. Ale. A to tam nezpadlo. Ach jo. To nebudem komentovat. Faceoff goes to the Sabres. Shot from the right. Hit the man in front of the net. Red Wings take possession. It's 2-on-1. Nielsen, quick shot. Musíš střelit ze strmy, to nedáš. Thunder is hit into the boards. Oh, he hit the post. That's blocked. Scooped up by Detroit. Picks off the puck. Good shot. Výborně. Grab by Detroit. Užívám si to. Jak jsou teď neschopný. Go at him one on one. Thunder is hit into the boards. Jumped on by Detroit. Out they come to center. Ach jo. Berglund wins the race and beats up the icing. No. Nice. Tak to vás snad nakopne. Že jste dali gol, který jste nedali. Tím musím ještě pomáhat, stylo. Here's Andy McDonald. There's a shot. Co chtějí víc? Vyloučení. Jít na trestnou. Pěkně. Detroit is executing well with a man advantage so far tonight, Greg. They're 2-for-3 and they get another chance here. Well, this power play isn't afraid to let the puck go. And that's why they've been so successful. He coughed the puck up. It's a one-on-one battle. Fires in. Fearlessly blocked. Scooped up by Detroit. Měrem střílat? Ne, dobrý, šel vybrat. Nice. Jako bych tam s tím hráčem nebyl. Byl, ale z jeho pravýho boku. Jo! Teď ještě pátý, nejlíp. Já ne takový, tě. Proč ne? Tak jo. Na výražičku.
No ale to jsem jako, mířil jsem na, na tu, na lapačku. Detroit loses their edge. Jim, right now the momentum is swinging back and forth. Red Wings get another draw. Já chci oslabení. Jinak nedám gol. Vidíš, je tam vůbec? To bys chtěl vědět, že? Cože? To bys si chtěl vědět. Jaký třetí brankář? Třetí? No. Dobře, ne? Jsem zavolal někoho z publika. Když se nechci zachytat. Jo, že vyhrál soutěž, jo, tak. Hurla. Já to normálně jinak nedám na vyrážečku, to nejde prostě. To byl nějaký, nevím. Cože? Four players on either side, this game should open up. I'll look for some longer passes and more odd man rushes. The tempo of this game could really pick up. Rifles it from the left. Proč? The Red Wings will take their last shot. In this situation, they've got no choice. Not if they want to win. And that's offside. Retentio. How about that save? Well, he saw that one all the way. Face-off won by Berglund. Shot the puck. He scores. It's a two-goal lead in the dying seconds. Buffalo wins the draw again. Less than 10 seconds to go in the third. Fires from deep in the slot. Into the corner. Delayed call. Another quick shot. He's getting called for cross-checking. Kolovsky. Dalej. That's it. The Red Wings lost this game. 6-4 the final score. Nice. Výborně. I love it. Já ti dám dát mi 10 stejných gólů, hajzle. Stejně jako půjta. Karma je zdarma. Zkazil jsem žádná. Ale ne tak moc. To rozchodí. O, 91-34. Furt dobrý. Jo, Bernie je. Říkám někdo z publika. Chceš ještě nějaký? Cože? Jestli chceš ještě porazit? Teď ne. Dobře. Tak já se s vámi loučím. Jak loučíš, alo? Co? To. Co? To. Co? Však nejdeš už. Já jdu s někým jiným. Jo.
Kai. Kare i off. Kaya gotu. Ciao ciao.